Tak dobré odpoledne, podvečer. Já jsem si spustila hodiny a moje jméno je Dita Lamačová. První chci teda poděkovat Lence Síkorové, že mě sem pozvala. Já jsem nazvala tu přednášku Art Without an Object, but with Impact. Pod tím názvem už je docela dost řečeno. Nechala jsem ho v angličtině, protože v té češtině je to takové tupé, takže jsem to nechala v angličtině. Trochu povím něco k tomu, protože ono potom, co vlastně budu vykládat jako o sobě, o té práci, tak to je jakási výpověď toho názvu. Takže Art Without an Object, but with Impact jsem si vypůjčila ten název od George Steinmana, což je švýcarský umělec. A on použil ten název na jeden svůj projekt. Jde o to, ještě bych vám k tomu ukázala jeden doplňující obrázek. Tady ho hodím. A to je, protože vlastně vycházím ze dvou jakoby příspěvků v tom, jak nazývám, dejme tomu, moje umění, nebo kam jsem se vlastně za ta léta dostala. Tohle je kniha, která mi byla doporučena před pár lety mými francouzskými přáteli, když viděli, co dělám. A je to tedy kniha Artistes sans œuvre, což je v překladu Umělci bez děl. Vidíte ještě ten podtitul I would prefer not to. Tam máme odkaz od Melvilla. To myslím si, že nemusím jakoby dovysvětlovat. Kniha pojednává vlastně, vyšla v roce 1997 a pojednává o umělcích, kteří jsou tak nějak neviditelní. Oni spolupracují a nemají vlastně nějak potřebu se zvýrazňovat, nemají potřebu ta svoje díla nějak prezentovat, jde jim spíš o nějaký širší kontext a vlastně asi o to, že se v nějakým způsobem nemají potřebu produkovat a nemají potřebu mít a budovat nějaké uznání. Každopádně jejich práce je tak nějak všude kolem. Takže to tedy ta kniha, s kterou já vlastně, co s těma umělcema nebo vůbec s tou definicí jako takového umění dost soucítím, ale vlastně více mi líbil ten název Art Without an Object, but with Impact. Pravda je ta, že vlastně všechny ty moje aktivity a profese mě už to nebavilo nějak tak vyjmenovávat, anebo někdo se mě zeptal, a ty seš to, anebo ty seš to, nebo se mě někdo zeptal, a ty seš kurátorka. Já vlastně kurátorka nejsem, ale sem tam dělám výstavy. Takže vlastně není to tak dávno, když jsem jakoby souhlasila sama pro sebe s označením tedy umělkyně a umělkyně tohohle typu. Já teď bych vám ráda asi jakýmsi představila nějaký jako příběh, takový jakoby vývoj, co mě k tomu vedlo. Pracuji od roku 2001, dá se říct, na vlastních projektech a na nějakých spoluprácích, ať už se zahraničními umělkyněmi, umělci nebo institucemi, nebo i českými. Takže od toho roku 2001 doteď se toho událo hodně, takže já bych vypíchla nějaké jako stěžejní body, které právě by měly ilustrovat
ten název vlastně té škatulky, kterou jsem si pro sebe já nějak udělala. Ještě abych trochu vlastně řekla něco tedy o té vlastně jako škatulce. Ono to průběžně to budu víc vysvětlovat, ale vlastně o co mi jde, to, co jsem vlastně psala v té krátké anotaci, tak mě vlastně na tom celém zajímá brát umění jako nástroj k nějaké komunikaci. Tak, aby současné umění nebylo izolováno, tak jak to vlastně vidíme, ale aby naopak se uchopilo tak, že by bylo nějakým mostem a rozšířením debaty anebo vůbec komunikace mezi lidmi, kteří se věnují současnému umění a nějakou širší veřejností. Protože se prostě domnívám, že umění může splňovat tuhle funkci. Myslím taky, že je důležité i v současné době ještě o to víc upozorňovat na to, že ve spolupráci je nějaká síla, že přeci jenom ten jednotlivec plně toho sám asi neudělá. Prostě ta spolupráce jakákoliv v jakýmkoliv širším či užším kolektivu, to už je jedno. Každopádně se tam rozšiřují dovednosti, znalosti a můžeme vlastně se vyvarovávat tím nějakých krizí a dosahovat daleko asi snadněji, pokud nejsme egocentričtí. To je taky důležité říci, tak můžeme dosahovat docela dobrých výsledků. Takže já bych asi teď pomalu tedy přešla k tomu, dejme tomu v ozovkách, příběhu. Začala bych úplně ještě tedy ve škole. Tady to si shodíme. A tady se podíváme na jednu záležitost. Já jsem studovala fotku v Opavě. Říkám vystudovala dobře, čistě. Skončila jsem bakalářské studium, protože mě to už potom nebavilo, nebo mě to až tak neuspokojovalo. To, co z té školy, tak tam si myslím, že byly jako hodně důležité ty kontakty, pro mě tedy to nejdůležitější. Ještě, co bych asi vlastně i na úvod k tomu ještě řekla, že si myslím, že studium na uměleckých školách je důležité. Někdo mě oponoval tím, že tady máme zbytečně moc, nebo obecně, že je zbytečně moc uměleckých škol a že stejně jako z toho vlastně je, já nevím, jaká 2% lidí, kteří jako vylézají jako umělci. A tak jenom ještě na úvod tady chci říct, že si myslím, že to studium na uměleckých školách je velice důležité, protože ti studující mají možnost vlastně nějaké podpory jako svojí kreativitu daleko víc než na školách jiných. A potom, aniž by se tedy stali umělci, což není úplně to nějak jako zásadní, ale oni můžou naopak stát se umělci jakýchkoliv jiných forem, anebo přicházet s novýma přístupama, ale každopádně oni přinášejí tu kreativitu dál do dalších oborů, což je vlastně úplně skvělý. Takže jenom jako k tomu tedy prvnímu, že, jak jsem řekla, mě ta škola potom už tady neuspokojovala, ale jenom jako houšť uměleckých škol klidně. Takže tady jsem u toho prvního ze školy, tohle jsem vybrala, vlastně je to jeden z prací školních, ale vlastně dost zásadních. Tam jsem se potkala se Zuzanou Blochovou, s kterou jsme okamžitě začali hodně spolupracovat. Každá jsme během toho dělali nějaké svoje vlastní projekty, ale potom jsme tvořili i spolu. A
tohle jsme nazvali Persona podle Bergmanova filmu. Šlo o to, že nám říkali ve škole, že jsme si něčím podobní, oni si nás pletli, takže my jsme se nad tím pozastavili a sformovali jsme vlastně úplně novou personu. A stavěli jsme, takže vlastně jsme zkoumali nějakým způsobem tedy identitu. Obecně tady vám jenom projedu pár těch fotografií. Stalo se to, že ten soubor se stal úspěšným a my jsme, aniž bychom o to stáli, tak jsme byli prezentováni po evropských festivalech, pak na Bienále a tak. A najednou tady já jsem vlastně si zjistila, už tady na té škole, už u tohohle prvního jakože úspěšného počinu, že vlastně mě vůbec ten provoz nezajímá. Tady jenom ještě všechno je to, abych k tomu jako přišla, je to všechno vlastně klan, absolutně klan jako dvou osob a udělaná nová tedy persona. Proto je tam nějaká jakoby podivná vlastně nějaká iritace, jakože nevíte, jako, jo, že vychytávali jsme vlastně ty scény, kdy jako člověk se jako pozastaví v něčem, jakoby hloubá možná, protože šlo o to nacházení toho individua, té persony. Takže úplně všechno je vlastně zmutované, to znamená, že když jsme měli velkou výstavu, právě že jsme měli velkou výstavu v Nodu, v Roxy. Je to tak, že jsme ji se Zuzanou udělali přímo výstavu, která se jmenovala Portréty. A tam jsme prezentovali jak tenhle svůj soubor, tak další soubory našich tenkrát spolužáků. A na to konto vlastně nám nabídli vedení galerie Not. Proto mluvím o tomhle jako souboru vlastně jako docela stěžejním. Za prvý jsem si, jak jsem říkala, tak tam jsem si vlastně uvědomila, že ten provoz vlastně mě úplně nesedí. Děly se tam pro mě věci, o které vlastně mi byly proti srsti. Takže jsem věděla, že touhle cestou jakoby tedy jít moc nechci. Tady najednou se tedy stalo, že jsme dostali tu nabídku Nodu a vedli jsme galerii. Takže vlastně jsem se na to hned brzy podívala jako z druhé strany a na ten provoz a tam jsem zjišťovala, ošahávala jsem si, co vlastně mě tam víc zajímá, než to, abych já se soustředila jenom na nějaké svoje umění. Ještě, co bych zmínila taky, proč jako další důvod, který mě k tomu asi vedl, byla ta produkce, jo? Že vlastně už ve škole jsem spoustu fotek teď jako se zpracovávalo, že fotila jsem na film nebo na diáky a vlastně teď máte furt toho materiálu, pořád to přibývá a což už se mi taky jako nelíbilo, vlastně se mi to příčilo, protože jako je to, protože vlastně zastávám názor teď víc a víc, tenkrát jsem si to až tolik neuvědomila, jakože odpad je nejlepší, nebo nejlepší odpad je ten, který nevznikne. Možná tady mluvím pejorativně o umění, ale když se podíváme okolo sebe, tak si myslím, že je 80% odpadu. Není potřeba tolik plodit. Tak to je další. Tady bych jakoby další krok, co byl na té cestě dost důležitý, po tom, co jsem tedy, já jsem si tak jako zkoušela různě, to znamená v Nodu jsem pobyla chvíli, pak jsem odjela na 9 měsíců do Saúdské Arábie fotit, pak když jsem se vrátila, tak jsem místo toho, abych pokračovala ve studiu, který jsem měla přerušený, tak jak jsem říkala, moc se mi už do toho nechtělo,
a začala jsem spolupracovat s Ivanem Mečlem a s vydavatelstvím Divus. Tady budu vám něco k tomu povídat. Dozadu jsem pustila obálky časopisu Umělec, to je takový stěžejní produkt tedy, jestli někdo znáte, vycházel od 90. let. Já jsem v Divu malé nakladatelství, to bylo hodně důležité od 90. let až rozhodně do roku třeba 2015, možná ještě později, ale takhle tady můžeme časovat. A kromě toho, že jsem tedy dělala časopis Umělec, tak jsme pořádali jako různé další aktivity, ať už od uměleckých výstav, přednášek, po nějaké hudební produkce. Měli jsme studio v Praze, v Berlíně, v Londýně a tohle vlastně já beru tedy jako tu moji školu. To, kterou jsem vlastně opustila jako kdyby instituci, tak tady jsem se naučila tedy daleko víc. A to bylo opravdu něco, z čeho jsem hodně potom, nebo vlastně z čeho jako rozhodně čerpám, protože tam jsem si ošahala veškerý jakoby provoz nějaké malé, nezávislé instituce, která si vlastně dělá, co chce. A tam jsem si tedy našla asi tu svoji cestu, která potom dál se tedy ještě vyhranila, což vám ukážu daleko víc. Jsem se začala víc soustředit na nějaký sociální dopad ještě. Takže tohle byla ukázka z časopisu Umělec. Znáte někdo časopis Umělec? To by mě schválně zajímalo. Jo. No, tak kdo ho neznáte, já bych ho velice doporučila. Teď já ještě kromě toho něčeho dalšího, tak přednáším na středních školách o vizuální kultuře a zrovna minule jsem vlastně šáhla po časopise Umělec z roku, tuším, 2012, protože jsem v přednášce jsem potřebovala mluvit taky o Nikolu Teslovi a jsem se vybavila, že v roce 2012 jsme měli úplně parádní článek od jedné japonské teoretičky. Takže je to prostě jako bezčasový časopis. Tak tady bych přešla tedy dál, to jsme měli Umělce a nejspíš už se můžeme přesunout k tomu tedy asi teď jako zásadnímu, od čeho se to potom dál teď vyvíjí. A to je strašnický vnitroblok. Já jsem objevila, to je jakoby další takový zářez. Přestěhovala jsem se sem do tohohle dvorka. První takhle nevypadal. První jsem obsadila první patro, a potom jsem ho tady pronajala celý a ten dvůr byl betonový, takový špinavý prostě dvorek, ale cítila jsem, že má nějaký potenciál. Takže vlastně úplně první šlo o to ho nějak zabydlet a zazelenit. Jmenuje se to Bubahov, tohle je černá kočka Buba, která se tam narodila a od ní tedy je název. A tady jenom vám ukážu logo tedy, jaký vývoj jsem nastavila. Tady, že vidíme Buby oko, různé mutace, až tedy se z toho stalo tohle logo, které používáme doteď. Tady jen tak jako náladičkou ukážu, co opravdu se tam podařilo, jako jaký zázemí se tam jako podařilo udělat, i přesto, že je to severní strana. První jsem si myslela, že tam budeme pěstovat opravdu i zeleninu, ale přeci jenom Malešická spalovna je nedaleko a severní strana je blízko, takže tam se tomu moc nedařilo.
Ale jako nějaké to slunce tam se dostalo. Takhle vám ukážu úplně. Tady je založená loučka, které zase tam se zpracovávají všechno vlastně, co tam se děje. Zemře strom, tak je tam nějak jakoby zpracovaný úplně, jo, že tady vlastně ty špalíčky jsou ze stromu, který tam je. Jako, to je jakoby další vlastně součástí asi celého toho příběhu, že vlastně všechno souvisí se vším a dá se s tím vlastně dál jakoby pracovat. Možná, že to souvisí i s tím, že ať už děláme nějaké chyby, tak vlastně oni nejsou chybama, ale my, když s nima pracujeme, můžeme je rozvíjet. Jo, tak to asi vlastně mezi to vám takhle budu jenom vkládat nějaká jako definitiva pro mě, pro tu práci, abyste získali tu komplexnější představu. Tady tedy jsem udělala takové jenom intro k tomu, k Bubahofu. Bubahov jsem tedy založila až v roce 2000. Teď se musím podívat, 2000, tuším, že oficiálně v roce 2017. Ale ten úvod byl čistě takový, že jsem potřebovala to nějak dát dohromady a přemýšlet, koho pozvat dál a jak vlastně to celé strukturalizovat. Ono se to vyvíjelo samozřejmě postupně. Mezitím tedy, než jsem získala druhé patro ještě, tak jsem si tam střihla jeden fotografický projekt, který vám ukážu, který nejspíš zase přiblíží nějak obecně jako mojí práci, co se týče, počkejte, teď jsme si to chtěli asi tady radši otevřít. Tak, tady si to otevřeme, zatím to nechám možná na první stránce. Já jsem v té době žila mezi Normandií a Prahou a v Normandii jsem žila u moře, blízko La Vache-Noire, což je specifický pobřeží, kde jako jdete se projít a jenom takhle si vylupujete fosílie. Takže vlastně všude jako nacházíte fosílie, jen tak si je jako loupete. Ty jsou úplně nádherný. To je jako velká fascinace. Do toho tam máte vlastně to divoký moře, La Manche, průplav. No takže já jsem si nazbírala spoustu a teď jako jsem si říkala, tak co s nima? A právě protože jsem nechtěla jako se těma fotografiema tolik jich jakoby produkovat, tak jsem první jako hodně přemýšlela, kam to chci směřovat. Nafotila jsem si je na černém pozadí, protože oni mají v sobě něco vlastně jako meteority. Samozřejmě jde o jejich jako stáří, protože ať se na ně díváte z jakéhokoliv úhlu pohledu, tak tam se dostáváme o miliony let dál. Jo. Mluvíme o takovémhle malinkým, takhle malý fosíly, kde vlastně se odrážejí staletí, tisíciletí a je to, pokud si jako to uvědomíme, tak je to něco úžasného. Takže vlastně jsem měla připravené fotky, že budou jakoby levitující tedy v kosmu, ale taky mi to nepřišlo dostatečně uspokojící, až nakonec jsem došla k závěru tomu, právě proto, že jakmile vemete tu fosíli, jakkoliv ji otočíte, tak tam máte úplně něco jiného, úplně jiný čas, takže vlastně jsem si vzala jenom jednu fosíli, kterou jsem zpracovala a tím, že jsem se konečně dostala tedy jakoby vlastně v Praze, v tom městě jsem najednou měla kus nějaké svojí zeleně a mohla jsem pracovat venku, takže jsem si tam udělala ten soubor, nazvala jsem ho Return to the Surface
a pracovala jsem s kyanotypem, jestli vám to něco říká, že jo, je to prostě podobný vlastně proces, jako je fotografický. Takže to vlastně funguje tak, že vy opravdu fyzicky tedy stojíte jako na tom slunci. Že jo, musíte si dělat testy, ale vlastně přesně pro ten projekt těch fosílí mi přišla tahle cesta úplně ta nejlepší. Prostě pro mě jako tohle to byla ta prezentace vlastně toho, co jsem si jako usmyslela. Protože jsem že jsem vlastně dala tu péči, jako ten čas, který tam je obsažen a já vlastně jsem taky tomu dala jako čas na tom slunci, na tom severu. Myslela jsem si první, že udělám 21 kopií, to ale dosáhnout jako takovéhle modři, tak to není úplně jednoduchý, takže jsem udělala kopii 1. A k tomu tedy mám ještě druhou alternativu, což je krátké video, které tedy potom se objevovalo v nějakých výstavách, ale vlastně je to ten princip je jako kdyby podobný. Klidně vám ještě ukážu, abychom si uměli představit to, co jde. No, možná to stačí. Takže vrátíme se sem. Takže to jsme byli v Bubahofu, ano. Tady vám připomenu tedy naše logo. A teď už se trošku podíváme dál, kdy Bubahov opravdu vznikl ve formátu ateliérů a posléze i tedy nějakých programů přímo na tom dvoře. Tady se díváme třeba na Otevřené ateliéry, což je festival, který se v Praze pořádá každý červen. A toho jsme pravidelně tady účastníky. Bubahov vznikl kvůli tomu, že jsme vlastně na jednom místě se objevili umělci různých nastavení, kurátoři, lidé, kteří manuálně něco vyrábějí, takže jsme spojili ty síly dohromady, že chceme vlastně něco společně dělat. Někteří tam i žili, já tam tedy, teď už tam vlastně bydlím jenom já a ostatní jsou ateliéry. Teď už dost dlouhou dobu ateliéry pronajímám nebo velkou část studentům, ať už AVU nebo UMPRUM, asi převážně těm, kteří nejsou praští a nemají za sebou nějaké bohaté rodiče, protože u nás je to v celku dost dobře, jo, je to prostě dosažitelný, takže to je i taková podpora. Úplně první akci, kterou my jsme v Bubahofu udělali, takhle si to tam hodím, jo, tady si budu pomáhat webem, tak byla Hinda Weiss, což je izraelská umělkyně, a takhle to tady vypadalo. Jenom se zmíním kvůli tomu, nebudeme to vůbec projíždět, jenom to první zmíním kvůli tomu, protože vlastně ta ambice toho, proč udělat něco na tom dvoře, který je obestavený dalšíma domama, byla i ta, abychom lidi z okolí pozvali k nám, protože jsme chtěli s nimi právě sdílet umění. Jo, to je to přesně, jak jsem říkala, že
umění, o které mě jako zajímá, je to, které mluví, které nějakým způsobem jako zve lidi a může právě překračovat hranice. Takže se stalo to, což bylo samozřejmě úplně na začátku velice naivní. Já mu tedy musím říct, že ono obecně jako ta práce tímto směrem je vlastně dost idealistická, ale nevadí, protože věřím tomu, že jako cokoliv se tedy dělá se to naplno, tak ono je to potřeba vydržet a mít trpělivost, protože ono v tom vesmíru se to nějak jakoby otáčí a jakoby to přijde tedy. Ale co tedy u této první akce jsme udělali, tak docela jako masivní pokrytí pozvánek do všech těch oken, respektive do těch domů, který na nás jako kdyby zhlížejí. A šlo o prezentaci, vidíte to vlastně tady, filmu, velice jemného, poetického, bez zvuků a z domů tedy přišla jedna dvojice, rusko-ukrajinský pár, což je taky pěkné možná zmínit, je to 2017, ano, a kteří s námi spolupracují dodnes. Míša nám vlastně fotí teď v dalším prostoru vernisáže a výstavy, takže tady vlastně se to okamžitě při tom prvním tedy povedlo. Pak jsme viděli, že pár lidí koukalo za záclonami z oken, ale jako ta práce, jak říkám, je pomalá. Tak tohle byla tedy první akce. Potom asi bych jenom zmínila ještě tuhle třeba. To je taky úplně na začátku fungování spolku Bubahov a to je výstava v lese. Nás totiž zajímalo vlastně i ten proces, jako ta cesta, jak dostat umění jako k lidem, ne aby oni museli chodit za námi, ale vlastně my můžeme chodit za nimi a nabízet jim tedy tu ruku. A tohle se tedy událo, tohle umělecké setkání v Krčském lese, kdy bylo to tuším v neděli, okolo chodilo spoustu lidí a vidělo to spoustu lidí. Umělci, kteří tam vystavovali Jagna Cuchta, což je polská umělkyně, pak byla Lenka Vítková, Jiří Kovanda. Kdo tam ještě byl? Počkejte, radši se podíváme. Jimena Mendoza, Viktorie Valocká. Takže tohle byl takový výšlap už od nás z dvora s tím, že jsme šli jako cíleně tedy za lidma. Další proces jako takového zpřístupňování se odehrál v Urks Underground, jsme si to nazvali, a to bylo, můžeme si ukázat třeba Petru Hudcovou. To bylo, že objevila jsem v Karlíně pod jednou kavárnou prostor úplně úžasný, který byl tedy hodně zaneřáděný, takže jsme ho tam společnýma silama uklidili a pak jsme tam během minimálně 1 roku pořádali jednodenní akce. Vždycky to byly tedy výstavy, ale byly vždycky tematicky doplněný i občerstvení. Jo? Že to byl takový balíček jakoby se vším všudy, otevřeno vlastně od odpoledne až do noci a bylo to opravdu jako zaměřené na tom, že tam jsme jako v umění a bavíme se umění, protože ono často se děje, já to tadyhle můžu hodit. Často mám pocit, že se děje to na vernisážích, že jako sice si tam lidi přijdou, ale ne, že by se úplně debatovalo o tom, co vidíme. Takže tady opravdu jsme to měli jako záměrně takhle jako koncentrované vlastně. A samozřejmě, že ještě to jakoby jídlo k tomu, které má co dělat jako vztahově s tou instalací, tak to jako funguje taky dobře. Takže to je další jako štace vlastně, nebo další místo, kde jsme se snažili
tu naši ideu nějak jako možná se jí blížit nebo jí trochu rozšiřovat. Tady, co vidíte, další obrázky, což jsou další akce, aktivity, které se děly přímo v Bubahofu, protože spolupracovali jsme, už musím říct, minulý rok skončili jsme po covidu tedy, protože ten na to hodně zasáhl, ale spolupracovali jsme s normandskou uměleckou školou ESAM, a oni měli u nás ateliér jeden. Přímo si pronajímali a přijížděli umělci a umělkyně nebo studující z této školy na stáž přímo do Bubahofu a my jsme jim ukazovali tu naši scénu a vůbec jsme je seznamovali s českou kulturou. Takže ty další eventy jsou tedy v souvislosti s tím francouzským ateliérem. Vždycky jsme jim uspořádali buď to tam, nebo i na nějakém jiném místě, třeba v Praze, tak závěrečnou výstavu. Potom bych rozhodně zmínila tedy, nebo upozornila na tuhle výstavu. Ta byla pro nás hodně stěžejní. Bylo to už to, že v roce 2019 tak jsme byli vyzvaní festivalem, zástupci Fotograf festivalu, jestli bychom uspořádali výstavu v rámci konání festivalu, která se tedy odehrála v GAMu, v galerii GAMu. Šlo o to, že tenkrát téma toho festivalu byla revoluce. Ano, ono to bylo, jasně, to bylo, máme 1989, 30 let. Takže 30 let od revoluce, takže se tam řešila tedy revoluce. Já jsem si přizvala, jako zástupce tedy Bubahofu, tenkrát jsem si přizvala ke spolupráci francouzskou kurátorku Fabienne Bidot, a spolu jsme řešili, jak se k tomu postavit. Mně se vůbec nechtělo do oprašování tedy těch listopadových nebo předlistopadových nebo těsně polistopadových událostí. A hlavně jsem viděla, že ten festival je toho plný, takže jsme se zamýšleli, jak jako k tomu jinak přistoupit, jako k tématu revoluce. A tam se tedy stalo to, že teď nejde, pardon. Ještě jednou, dobře. Že Fabienne vlastně zmínila, jako co je pro ní šok, jak je ta Praha bílá, jako jak tam vlastně jsou všechno, jako jede to metro a nevidí žádnou jinou barvu lidí, je to všechno jako bílé. A do toho já zrovna den předtím jsem u vaření slyšela úplně pro mě jako neuvěřitelný audiodokument o Angele Davis, která byla v Československu tehdy v 72. roce, tuším, a byla pozvaná Komunistickým svazem mládeže. A byl to pro mě úplně revoluční jakoby poslech, protože jsem si vždycky Angelu Davis představovala, nebo měla jsem ji zasunutou na té druhé straně, než byl Socialistický svaz mládeže. A tak vlastně jsme tohle dali nějak dohromady, že pojďme se na to podívat jako z pohledu toho, co může být revoluce. Může být revoluce pro někoho, pro druhého. Ne, je to vlastně všechno relativní. A celou tu výstavu jsme tedy nazvali mytologie, a teď vidíte. Počkejte, kde to je? Ikony a mytologie. Tak teď to trošku překlikám tam, kde jsme přesně se dostali. Možná, že k tomu něco trošku ještě povím, ale tady jsme přesně byli u toho tady. No ještě. Teď se blížíme tady. Tady máme záběr z videa od Zbyňka Baladrána, kterýho jsem si tedy dovolila přímo
jako zaúkolovat, dáme do úvozovek, ale jako vlastně přizvala jsem ho, jestli nechce zpracovat přesně tohleto téma, Angely Davis. Vyprávěla jsem mu o tom audiodokumentu, on vlastně tuhle informaci taky neměl, takže ho to velice zaujalo a připravil přímo pro tuhle výstavu video, kde propojuje vlastně architekturu IKEA, když procházíte IKEAou, a nějaké jako vědomí člověka, historie, kam vlastně můžeme šahat, jak je to směrovaný. Ale to když tak doporučuji ke zhlídnutí, místo abych víc mluvila. Nebudu se úplně na tom asi zasekávat. Můžete se, kdyby vás to víc zajímalo, můžete se podívat na náš web. To jenom zmíním asi umělce. Tady na začátku máme Zbyněk Baladrán, Kapvany Kivanga. To je francouzsko-kanadská, tuším, umělkyně žijící tady v Kanadě. Tam měla výborný video. Violen Lochut, což je francouzská, ta pracovala se zvukem, měla tam videoinstalaci, zvukovou instalaci. Lucie Rosenfeldová, Matěj Pavlík, Zorka Ságlová. Vlastně jsme si od pana Ságla vypůjčili jeden její soubor, jeden její projekt a dali jsme ho úplně do jiných jako souvislostí. Pořád mluvím o tom, že ten název byl Ikony a mytologie, to znamená vlastně my si můžeme, jakože jsme si pohrávali s těma významama, přiřazovali jsme je úplně jinak. A Martin Z tedy. Martin Z, tady ho vidíme. Martin Z, tak. Takže tahle, ano, to je, proč ještě další, proč jsem ji vybrala, jakože je zlomová, protože do té doby Bubahov fungoval, což se opravdu jsem si nad tím dost jako dlouho stála, absolutně nezávisle, bez nějakých vnějších dotací. Dotovali jsme to my nebo přátelé a plus, jak jsem již zmiňovala, ta francouzská škola vlastně, která si u nás pronajímala ateliér. Takže všechno jsme tedy si hradili sami, veškeré aktivity. Až s touhletou výstavou přišlo vlastně to, že pokud bychom ji chtěli udělat, tak musíme si zažádat o grant. A tady já jsem tedy dost dlouho přemýšlela, pak jsem tedy řekla, že ano, takže jdeme do toho, ale je to vlastně důležitý, protože tímhle se odstartovalo už potom to, že v tomhle jako pokračujeme, dejme tomu, to znamená, že můžeme dělat víc věcí. Znamená to samozřejmě taky to, já jsem velice opatrná na to, odkud ty peníze přicházejí, odkud je bereme. To je prostě pro mě hodně důležité. Vědět, odkud, když už, tak prostě se nezabřehávat do nějakých nekalostí, jenom kvůli tomu, že chceme něco udělat a aby ty peníze byly odnikat z nějakých špinavých zdrojů. To ne. Takže tohle, co jsme se odstartovali, jakousi jako profesionalitu, lehce dejme tomu. Tak to na chviličku odložím. Teď si jenom zkontroluju, jak jsme na tom časově. No, to už jsme na tom dost, takže se teď přesuneme dál a to, když jsme vyšli už z Bubahofu do parku. Takhle vám ukážu. Tohle je mapa té naší lokality Strašnic. Tady někde je Bubahov, tady je park Františka Suchého. V té době, když jsem to objevila, tak ještě jsem nevěděla, že to je park Františka Suchého. Každopádně často jsem chodila kolem, viděla jsem takový pěkný výduchy a vůbec tak celý mě to nějak jako zajímalo.
byl vlastně něco podobného, jako byl ten dvůr v tom vnitrobloku, tak jako zašpiněný, jako chodili tam možná tak venčit pejsky, který tam jako kálejí. Takže jako nic moc, ale něco tam jsem cítila, že jako by to mohlo, že by to něco chtělo. Byla jsem vlastně překvapená, k tomu vede nádherná ulice a byla jsem překvapená, že to je jako v takovémhle stavu, že se tam nic neděje. Takže jsem si začala dělat průzkum a zjistila jsem dost důležitou věc týkající se tohoto páru. V roce 2015 Paměť národa tento park věnovala, nebo respektive Praha 10 na popud Paměti národa věnovala panu Františku Suchému, který, tohle je strašnické krematorium, které je od toho parku vzdáleno 100 metrů, který byl během druhé světové války ředitelem právě že v krematoriu Strašnice. A on se svojí ženou i se svým synkem, tedy taky Františkem, tak dělali dost záslužnou činnost, dost nebezpečnou činnost, a to, že lidé, tedy popel lidí zde spálených a nehodících se režimu, což byli tenkrát, nevím, nemusíme si jmenovat, tak měli jít, vlastně ten popel měl jít rovnou na kompost. A oni ten popel schraňovali, zapisovali přímo a po konci druhé světové války mohli odevzdat pozůstalým, tedy ostatky jejich příbuzných. Což bylo samozřejmě ohromně hrdinský, protože kdyby na to tedy nacisti přišli, tak půjde do kompostu i rodina Suchých. Jejich syn, ten malý František, on dál pokračoval v odboji, potom teda komunistickým, vlastně celá rodina, ale nejvíc tedy malý František, a on myslím, že byl zavřen na 25 let, jestli si odseděl minimálně půlku. Každopádně byl posílán do různých zařízení, celá rodina byla perzekuována, takže ten park tedy dostal tohle jméno. A já jsem vlastně to zjistila, byla jsem z toho úplně jako překvapená, jak to, že o tom nikdo neví, jak to, že tam nikde nic se okolo neděje. A tak jsem tenkrát kontaktovala a přizvala ke spolupráci Jana Vincence, který se právě nastěhoval do mojí ulice, a ještě jsme přímo k tomu přizvali i Michala Pěchoučka. A na Praze 10 jsme si vyžádali, nebo jak to říct, jsme navrhli, jestli bychom mohli udělat jako malý zásah, aby se tato lokální jako historie stala jako viditelnou, protože samozřejmě, že jde i o ty lidi, kteří kolem žijí, že je to pro ně důležité vůbec si uvědomovat, že něco takového se tady dělo a my jsme toho vlastně součástí jako té další historie. Takže jsme udělali jako malou připomínku, kdy ten park jsme vlastně rozdělili na František Suchý mladší z jedné strany starší. Jedna část parku má komunistické barvy, dejme tomu, druhá potom, tady to není moc vidět, ale je to hnědo červený, takže nacistické, takže vlastně ty dva boje se tam potkávají. Pravidelně musíme to opravovat, že jo, protože tam neustále se něco děje a někdo tam se snaží protlačit s nějakou svojí vizualitou, takže každý rok děláme novou obnovu. 21. červen, proč vlastně taky jsme tu připomínku udělali, tu vizuální jako kdyby obnovu, tu vizuální připomínku udělali, protože jsme zjistili, že ten pan František Suchý se narodil 21. června a chtěli jsme tedy mu nějak vzdát hold. První výročí, který jsme v tom parku udělali, bylo v roce 2019, teď už bylo tedy po páté. Teď asi v ten park vemu tak jako trošku svižnějc. Jde o to,
vlastně tím, že jsme park vyčistili, že jsme připomněli tenhle lokální příběh, tak jsme i jako lidi vyzvali, podívejte se, jako pojďme se starat o nějaké jako společné veřejné místo, kde se můžeme setkávat a kde jako i vy můžete samozřejmě pobývat. Tak nějak průběžně se to děje, dostává se kolem parku do těch akcí víc lidí i zvenčí, takže se to nějakým způsobem daří. 21. červen je vždycky věnován nějakým lidskoprávním tématům, protože je to přece jenom připomínka tohohle hrdiny. A potom další tedy už tradici, takhle vlastně tvoříme tradice společně. Další tradici jsou slavnosti v parku a tohle je 21. červen, tak to přeskočíme. Tak je to společný oběd v parku, kde vždycky roztáhneme, myslím si, že má 14 metrů ten stůl. A tady bych takhle zastavím a už od začátku tam právě je ten průnik umění dovnitř, tedy do toho veřejného prostoru. Tady s talířem stojí sochařka, umělkyně Barbora Dajev, od které jsme na první oběd do parku přivezli talíře z její diplomantské instalace v galerii Hand Kastner. Hned odtamtud tady jsme rozdělávali ty krabice. Šlo o to i, že Bára vlastně tou svojí diplomovou prací, tak ona chtěla v tom galerijním prostoru trošku pobídnout vlastně lidi, aby ten talíř používali jako ten talíř. I přesto, že bylo vlastně součástí instalace. Ale tam k tomu samozřejmě nedošlo, protože lidé, kteří přijdou do galerie, tak jsou možná naučení odmala nešahat. A každopádně přivezli jsme do parku a ona udělala vlastně velice podobnou instalaci, ale tam tedy se to uskutečnilo. Ona byla ráda, všichni jsme byli šťastní. Z těch talířů máme jich momentálně 60 a už je to tedy 5. rokem, kdy společně se sousedy, kteří také přinášejí jídlo, tak společně jako hodujeme. Tam máme taky vždycky nějaké doprovodné programy, jsou umělecké, protože, jak už zase bych zopakovala, přinášíme současné umění srozumitelnou cestu a přinášíme ho mezi lidi, tak aby zaprvé se ho nebáli, možná i, a aby vlastně viděli, aby dokázali porozumět i jiným tématům skrz umění, protože umělci jim je předvedou. Jo. Tady máme Martina Zeta zase, ale tady bych se ještě vrátila. Dobře, tady máme další vlastně, což je naše francouzská rezidentka Marion, tak ta pojímala tady nějaký environmentální žaly, dejme tomu. A já to takhle projedu, protože jsem chtěla. A tady další, ano, tohle je teď poslední vlastně rozšíření výstavy z prostoru Olga, tam se dostaneme, ale zatím tedy ukážu, jak jsme vyšli z něj. A to je rozšíření výstavy Markéty Kinterové a Jana Fabiána do parku. Výstava přímo v tom prostoru Olga v naší galerii se jmenovala Dát se do pohybu a šlo o stany, ale to si ukážeme, to vám ukážu ještě přímo v sekci, tedy Galerie Olga. Tady jenom vidíme, že tady že je to v parku. Tady právě o tomhle jsem chtěla mluvit. Tohle bylo během oběda a Ruta Putramente, Denisa Langrová a Jonáš Richter, tak oni si připravili performance, kdy vlastně z ovoce, které je jako tak kolem někde jako v blízkosti, tak dělali
přímo na místě JUS a měli k tomu úplně parádní píseň tady jako text. Teď lidé se pomalu přidávali a když tady všichni společně zpívali Dávej ber, dávej co máš a tak to bylo jako moc pěkný. No. Protože přesně jako o to jde, jako ta nějaká ta symbioza v té odpovědnosti. Tak to byl tedy park a teď už přejdeme do prostoru Olga. Tady bych si vám dovolila zase ukázat. Jo. Tady máme ten park a tady na rohu se uvolnil prostor, takže jsem napsala projekt, zažádala jsem o podporovaný nájem, protože ten projekt se týkal opravdu zkulturňování, dejme tomu, zkulturňování jako nějaké lokality, takže můžeme mluvit o sociálním projektu. Už když jsem psala tu žádost, tak jsem tam zmínila, že pokud tedy se jim to bude líbit, takže bychom prostor rádi pojmenovali po manželce pana Františka Suchého, kterému ten park je věnován. Protože jsme feministická samozřejmě organizace, nebo se jmenuje feministický spolek, a jako už mnohých jiných historických možná, i když asi se to děje pořád, jako míst nebo jako konotací, tak se setkáváme s tím, že ty ženy jako jsou úplně opomenuty. Tady taky vlastně pořád se mluvilo v připomínkách toho hrdinství jako o těch pánech Františcích a ne o té paní. Takže jako i na to konto jsme řekli, ano, tak pokud ten prostor dostaneme, tak se bude jmenovat po paní Suché. Zkontaktovala jsem přímo Mikuláše Kroupu z Paměti národa a jemu trvalo měsíc, než dohledal, že paní se jmenovala Olga. Teď jsme už u toho, ano, projekt se na Praze 10 líbil, takže nám ho dali k dispozici a pojmenovali jsme tedy prostor po paní Olze Suché. A tak se vlastně stalo to, že tady to místo se tak jako celé jako uzavřel se kruh rodinný, i ten příběh, s kterým dál pracujeme samozřejmě. Olga se stala zázemím pro aktivity v parku, ale sama ona jako prostor funguje a má dost jako zásadní tam vlastně místo, jakási jako organická forma se okolo utváří. Tady jenom úplně ukážu, tady je Bubahov, tady je Olga, tady je park Františka Suchého. Takže máme, tady ještě, nevím, to asi není asi potřeba, ale proč by ne? Ne, nemusíme. Nemusíme, můžu jet dál. To, co asi bylo nejdůležitější v Olze, nebo co je tam, co je jakoby nejdůležitější, je, že mluvíme o kultuře prvotně, jako, ale od slova kultura opravdu latinsky, jako co to znamená, což je pěstovat, pečovat, vzdělávat, uctívat. Takže takovouhle jakoby formu kultury my vlastně se snažíme dělat. Tady vyvěšujeme, tohle je jedna část, tohle to je přímo logo tedy Olgy. A teď se dostaneme k tomuhle obrázku, což je od strany parku vývěsní štít. Ten nám napsala Lenka Vítková a ten mě teď odvede, abychom viděli, kdy on se stal, tak vám přeskočím na výstavu 4+4 dny. Tady je ten text oficiálně, který potom jsme si pustili. A tahle výstava, já jsem byla vyzvaná Terezí Nekvindovou, abych se účastnila výstavy 4+4 dny v pohybu. Byla jsem pozvaná jako umělkyně. A vlastně jsem ale tenkrát chtěla daleko víc už prezentovat ty svoje jako aktuální práce. Právě, že
ty okolo spolku Bubahov a vlastně související daleko víc s prací jako komunitní nebo pro komunitu, nebo přesně s tím směřováním jako komunikace skrze umění. Takže jsem vlastně představila výstavu, která se jmenovala Bubahov featuring Olga, protože to bylo čerstvě, co jsme ten prostor měli a připravovali jsme ho teprve na to, abychom zvali lidi. Tady můžeme si ukázat třeba tady tu fotku, tam myslím si, že je dost výmluvná. Šlo o to, byla to vlastně instalace, ještě to musím zmínit, tady bylo to v nedaleké Strašnické škole, festival 4+4 dny, on vždycky upozorňuje na objekty, které jsou dlouhodobě neobydlené nebo nevyužívané, takže je to nějaká forma vlastně aktivismu, dejme tomu. A byla to stará škola, takže vlastně jsem přemýšlela i jako nad jako formou té prezentace Olgy a došlo tam vlastně o vzpomínky. Takže jedna místnost, to jsou ty jako aktivity v parku, kde vidíme ty talíře, tohle už je druhá místnost tedy, kde vidíme ty talíře, možná pozůstatky nějakého jídla, do toho jsem si přizvala ke spolupráci Ondřeje Skalu a Neb Ježíš táhne na Berlín, který připravil zvuk, zmixoval z těch předešlých akcí v parku, takže se tam jako, bylo to vlastně celý, to bylo taková jako náhrobní, taková funerální atmosféra i tím vlastně, že jsem chtěla prezentovat ty strašnice. Ony strašnice jsou téměř v centru, akorát je tam velký pruh hřbitovů všude. Takže jako i to byla ta moje jako motivace v tom. Tady tedy došlo k tomu, propojila jsem těma stolama dvě místnosti, na druhé straně jsme se vlastně dostali jakoby na druhý břeh, dejme tomu. A tam tady běželo video, který, podíváme se, asi si na chvilku pustíme, možná kousek bych mohla pustit, jo. No, takže já asi pustím kousek toho videa, ať máme představu. Pardon. Teď mě to tady nechce pouštět. Dobrý. Jde o to, že jsem vlastně připravila pro to jinou formu prezentace takových svých krátkých. Takhle to vemem. Jo, ono to bude hodně tmavý, protože, tam jde o to, že my procházíme, možná vám to postupně tam dojde z toho, že jakoby jinou, přímo do téhle instalace jsem udělala jako tu smyčku, ten film a je to jako jiná prezentace mých videí, dělám už dlouhou dobu jednominutová videa, ono to vlastně přechází jakoby od fotky a potom hudby, když jsem se víc věnovala nějakou dobu hudbě, tak dávám dohromady vlastně jenom čistě jeden jako záběr, který se tedy ale hýbe a do toho zpracovávám hudbu. Jde mi tam vždycky o nějakou jakoby pomíjivost, to je to, co mě vlastně asi na tom znamená, jsou to jako fragmenty, takový podivný fragmenty ze života. Tady jsem to propojila s procházkou, pomalou procházkou po jednom z hřbitovů a vlastně má to působit
tedy tak, pokud si tam sedíte v té instalaci, tak vám to jde, tady vám to musím asi tak popovídat, že se jako tam promítají ty lidi, kteří tam, ty duše, kteří tam leží, že jim to můžou vlastně probleskávat takovýhle vzpomínky. Já to chvilku nechám, ať si odpočinu. Tak, to by stačilo asi na ukázku. Takže tohle byla výstava Buboho featuring Olga, kde jsem se tedy snažila prezentovat nově vznikající prostor, navazující na aktivity spolku. Zase to byla vlastně forma spolupráce, jak můžete vidět, tady se objevily ty talíři Báry Dajev, takže vlastně ona byla tím jako tou spoluautorkou. Zmínila jsem Ondřeje Skalu, Ježíše táhne na Berlín, Lenka Vítková, že jo, která už jsem vyzvala, jestli by nám napsala text přímo k paní Olze. A pak ještě jsem si přizvala Veroniku Holcovou, která mi pomáhala s instalací, vlastně s vizuální podobou. Ještě než se vrátím k Olze, protože tam probíhaly přípravy a hlavně byl covid, který nás tedy v tom zastavil, abychom to mohli spustit, tak bych ještě se podívala o rok dál, kde bylo zase 4+4 dny v pohybu a konalo se to na tom stejném místě a tentokrát jsem byla přizvaná jako kurátorka. Tak to mně přišlo právě už jako pěkný a vlastně se mi došlo, že pracuji úplně stejně. A jakože že vlastně já nevím úplně, co znamená, jako kdybychom si měli dělat nějakou jako definici kurátorka, co dělá, takže já vlastně jsem k tomu přistupovala jako autorsky, myslím si, že prostě jako umělkyně. Ale zase jsem se přizvala tedy další lidi. Tahle výstava se jmenovala
A jedle to budeme mít. Kdyby trvaly ty nymfy, trošku to třeba přibereme. Jestli tam, no ne. Tady. Kdyby trvaly ty nymfy a mně to nejde zvětšit, nevadí, tak když tak budete moct někdy přečíst. Je to, musím říct, že tahle výstava je pro mě teda jako, tenhle jako formát, to jako zatím si tady hodně stojím. Byla to vlastně výstava více věmová, dejme tomu všesmyslová, takže ono to jako nejde vlastně zprostředkovat takhle na obrázku, možná tím textem, kdyby možná, že ten jako text, protože je dostatečně jako poetický, tak tam by se mohlo jako někam dojít, ale šlo vlastně o jakousi časovou kapsuli, o takový prostor jako mezi předtím a potom. Je to asi i kvůli tomu, protože jsem během té přípravy se připravovala na těžkou operaci docela, pak ta operace proběhla a pak jsem jako pokračovala v té přípravě, takže to má co s tím dělat. Stěžejní tam, jak říkám, všechny smysly, takže šlo tam i o nějaké vůně, nebo ne, dejme tomu pachy, které samozřejmě nám úplně nejvíc fungují, nejrychleji nás odvezou k nějaké konkrétní vzpomínce, nebo jsou to vlastně ty nejarchetypálnější úložiště, dejme tomu. Pak tam byla hudba. Jde o to, že kdyby trvaly ty nymfy, to je první verš Mallarmého Faunovo pozdní odpoledne. A Debussy, jak víme, se inspiroval, takže tam, co se odehrávalo, přizvala jsem Jana Šikla, současného skladatele, hudebníka, který nějak zpracoval přesně tu první větu, tak to tam vlastně jelo jakoby v echu. A jak vidíte, tady jsem si tady pohrála úplně jako minimálně s tím otočením Y. A začínám celý ten text, že Y je vlastně zvláštní písmeno, ale vlastně to pootočení bylo z důsledku toho, že to, co se odehrává přímo v té výstavě, ono šlo taky o nějakou jako formu, nejenom to, že jste jakoby mezi jako něčím, jestli se vydáte dál, jestli se vydáte jako na druhou stranu, to znamená, že to tady teda opustíte a nebo nevydáte, to je jako kdyby na vás, bylo to jako opravdu takový vyprecizovaný, tady třeba vidíme, to jsou takový zastřený světla, ono nám to tam dávalo jen takovou jakoby mlhavý světlo a pracovala jsem hodně dejme tomu, s archetypama nebo prostě s nějakýma jako praobrazama, který působí na nás všechny a pokud vlastně se ještě se vyskytnete v místě, kde to na vás působí tohle jako všema dírama, tak a budete dostatečně pozorný, tak se jako může něco dít, jako tam o tohleto mi asi šlo. A to, co se může dít, je jakási neuroplasticita, kterou, že jo, náš mozek jí jako má a pokud my s ním, takže vlastně i ta místnost, ta výstava byla i jakási hra vlastně s možností propojování neuronů. Šlo tedy, tady třeba, když ukážu, tady ta byla velkoformátová fotka, která měla značit jakousi pozornost, protože tam vlastně vychází úplně
kousek tady se vlastně zrcadlí, že jo? To jsou všechno nějaké postupy pro mozek, aby daleko líp tedy fungoval a víc se ty neurony propojovaly. Tohle je od Veroniky Holcové plátno, které přímo proto udělala. Je to nevědomí, potom ho teď Veronika, uvidíme dál, ho používá vlastně dál, jo? Že zase jsou ty věci vlastně se zpracovávají dál. Tady je Julie Daňhelová, která řešila, tady to máme, to je jakési tkaní, že jo, předení, celý vesmír se tká přede. Tak, to bych tady taky upustila. To je další, to byla další výstava, tentokrát jsem byla tedy jako kurátorka. A vrátíme se do té Olgy, protože už tady přišel čas. Tady jsme si ukazovali to propojení. Tady teď bych pustila už do kolečka, ať nám to jede, něco vám povím o Olze. Olga tedy vznikla po těch aktivitách v parku, nebo při nich vlastně, tam se stalo i to, co je pro mě hodně důležitý, protože když mluvím o mojí konkrétní tedy práci, tak jsou samozřejmě důležití lidé, jo, s kým vlastně spolupracuji. Tady se stala úplně jako úžasná věc, že teď v Olze mám další 2 spolupracovnice, jako to v tom základním týmu, a to jsou vlastně sousedky. Oni přišli do toho parku, protože jsou to nějaké jako aktivní občanky, až tedy se stalo to, že spolupracujeme přímo v tomhletom prostoru. Oni mají, je to Iva Linhartová, která už dlouhodobě fungovala tam přímo v nějaké komunální politice, hodně se zasazuje o ekologii a sdílíme společný zájem velký o permakulturu. Zrovna tady vidíme. A potom je to Lucie Soukupová, ta bydlí taky asi 50 metrů přímo od Olgy. To je zase člověk, který studoval sociální pedagogiku, věnuje se jí, vyučuje lidi dospělé pro to, aby mohli asistovat lidem s nějakým postižením, nebo vůbec se zaobírá lidmi s nějakým jako omezením. A to jsme ten základní tým, potom přímo galerii ještě se mnou dělá Veronika Holcová, umělkyně, malířka. Prostor Olga, tam už opravdu tady už jsme u toho jako gro, kam to přesně dochází, a to je dominantou, můžu říct, že vlastně dominantou toho prostoru je galerie. Je malá galerie, ale dominantou kvůli tomu, jaký má vlastně dosah. Tam pracujeme s celoročníma cyklama výstavníma, to téma se potom odráží do dalších doprovodných programů, co se přímo v té Olze tedy dějí. Snažíme se zprostředkovávat důležitá témata současnosti takovým způsobem, aby to bylo srozumitelné každému. Nejenom tedy současné umění, ale sdílenou ekonomiku, permakulturu právě, přístupy permakultury. Máme tam komunitou podporované zemědělství, přednášky, třeba máme cyklus přednášek o smrti, což je široké téma. Je to vlastně ta témata, různá dotčená témata přinášíme na úroveň toho praktického využití té komunity. A můžou tam vlastně chodit lidé, takhle ještě ty programy, všechno máme s dobrovolným vstupným, s dobrovolným nějakým, jak se to řekne, no prostě je to dobrovolné. A nic není uzavřeno nějaké věkové skupině, snažíme se být co nejvíc prostě otevření, žádáme o podporu Prahu 10, což mi přijde úplně legitimní, protože vlastně děláme nějakým způsobem jejich službu, snažíme se o nějakou lokální politiku.
Galerie potom je tedy dotovaná Ministerstvem kultury a magistrátem z části. Tady třeba vidíme, možná někde se zastavím, okamžitě jsme reagovali na vlnu příchozích maminek s dětmi z Ukrajiny, protože byli nedaleko v hotelu Mars ubytováni, takže jsme hned v dubnu jsme začali s pravidelnými kurzy pro ukrajinsko-české děti, tak, aby se navzájem poznávali a navzájem se učili tu řeč. A to celé jsme pojali tak, že děti, máme velký stůl v Olze a děti dělali jedno dílo společně u stolu. Pracovali na jednom díle, potom po každé jsme právě připravovali slovník, tak, aby to dětem pomohlo. Tohle to fungovalo vlastně celý rok, potom jsme měli, to vám ukážu, měli jsme vlastně i výstavu těch prací. Tady třeba, to taky jenom tak zmíním, to je pan Paul Grof, bratr Stanislava Grofa, jestli něco trošku víte, tam jsme uspořádali sice v uzavřeném kruhu, ale dost důležité setkání a šlo o renesanci psychedelik. Ti všichni další účastníci, to jsou psychiatři, psychologové, psychoterapeuti, kteří se věnují dejme tomu, propagování, používání psychedelik v léčení psychicky nemocných osob. Tady to je úplně čerstvá fotka, včera nám přijeli citrusy, spolupracujeme s výdejnou chutí, a jsme napojení na řecký farmáře, takže dostáváme do té lokality čerstvé citrusy třeba. To je jako další tedy z našich aktivit. Tady bych ještě přešla tedy přímo na galerii, bych si ještě dovolila. Galerie. Tady už to vemu takhle. Takže máme galerii, jak jsem řekla, od ní se to hodně odvíjí. Úplně na začátek byl covid, takže jsme vlastně nemohli otevřít tak, jak jsme chtěli otevřít. Věděli jsme, že chceme galerii otevřít výstavou paní Věry Novákové. To nám bylo jasné. Mě to napadlo, když jsem se s ní potkala v Chebu na vernisáži. A tam mě to úplně, když jsem se s ní potkala, mě to hned napadlo, protože tam bylo nějaké propojení s tou paní Olgou. Jo, ta Olga taky hrdinka, taky byla, tak nějak se na ní jako zapomnělo. A paní Věra Nováková vlastně se jí dává konečně dost prostoru, víc prostoru, ale až poté, tedy, co zemřel její slavný manžel, pan Brázda, pan Pavel Brázda. Takže jsme říkali, ano, musíme to otevřít její výstavou. Na to jsme museli čekat, mezi tím jsme tedy tam šoupli, aspoň aby bylo vidět něco zvenčí. Takhle vám to ukážu, protože se dovnitř nemohlo, takže skrz okno byla vidět velkoformátová kresba Veroniky Holcové. Želvuška, vybrali jsme ji záměrně i kvůli tomu, protože probíhal covid, všechno bylo zavřeno. A želvuška, takhle to vypadalo a tady vlastně máme text a text o želvušce byl takový, že jo, protože želvuška přežije úplně všechno. Ta přežije i atomovku a tak tam bylo rozebráno a mělo to být takový jako dodání si nějak kuráže, že to teda zvládneme. Takže vlastně tohle je jako taková nultá výstava. Pak jsme tedy velkolepě otevřeli paní Věrou Novákovou, úplně jako parádní, to byla krásná výstava. Nevím, jestli ji tady budeme mít úplně zdokumentovanou, ale to se když tak, to je paní Věra. No, vybírali jsme s Veronikou, tady s Veronikou jsme kurátorky prostoru, nebo galerie Olga. Vybrali jsme jako minimalistickou výpověď její, za to bylo silnější, taková jako čistá metafyzika se tam udála. Tak potom vlastně úplně ten první rok, tak to jsme se věnovali, což je Věra Nováková a Jan Turné, to jsme se věnovali lokalitě, dejme tomu, protože jsme chtěli ukázat, že jako i tady v té naší malé lokalitě žijou významní umělci.
Jan Turner, to je sochař, v Olze měl minimalistickou záležitost, tohle se točilo, jmenovalo se to, no, teď vidíte, ale něco jako mezi, třetí prostor, ano. A šlo vlastně o ten prostor jako mezi tím. To si, jestli máte zájem, si podívejte. Já bych tady spíš přeskočila na ty naše stěžejní teď poslední 2 roky a to jsou cykly, to jsou výstavní cykly, kdy vlastně teď, když jsem připravovala výstavní cyklus na další rok, tak mi úplně došlo, že vlastně jako aplikuju tam úplně pořád to stejné. A to je spolupráce, to je připomínání si spolupráce, pořád si připomínání toho, že jako ten jedinec je úplně jako marnej, že jo. První cyklus tedy byl Dcery, synové, matky, otcové a bylo to, že jsme se soustředili jsme se na rodinu, která obsahuje 2 generace umělců, takhle úplně jednoduše. První jsme vytáhli Skálovi, a to i kvůli tomu, protože ten se nám přesunul, vlastně František Skála se nám přesunul z toho předešlýho, protože bydlí za rohem. A tady tedy vystavili všichni 3 dohromady, František Skál, Alžběta Skálová a František Antonín. Byla to vůbec jejich první společná, vypadá to, že i poslední výstava. Ne, že by se nepohodli nebo tak, to vůbec. Oni si to parádně užili, ale ten náš prostor vlastně je, teď asi se dostávám i jak ho nějak ještě líp charakterizovat. On je specifický určitě i tím, že je jakoby v komunitním prostoru, když to můžeme nazývat Olga jako komunitní prostor, ta galerie, je na okrajích, protože Strašnice jsou pořád ještě braný jako okrajová část, žádná jiná galerie vlastně tam není. A možná i kvůli tomu, že my vlastně se nesnažíme, nemáme nějaké ambice jako dokazovat nějaký zářezy na umělecké scéně, nebo tak, jako nám je tohle všechno úplně jedno. A najednou zjišťujeme, že ty umělci, kteří přicházejí, se tam cítí jako velice dobře, dělají jako skvělé výstavy. Ještě to musím tady říct, jako to, že se snažíme jako popularizovat vlastně současné umění, to neznamená, že ubíráme na kvalitě. Jo? To nic takového, teda tohle to bychom nedopustili. Takže Dcery, synové, matky, otcové, Skálovi, tady Markéta Otová přímo, která tam přizvala svoji rodinu. Další byl Lov a sběr, což je Julie Daňhelová, Jan Daňhel. Julie Daňhelová ještě studuje na Akademii výtvarných umění. Jan Daňhel je fotograf a střihač, asi ho znáte. Je to významný, asi podle mě nejlepší střihač český. A další bylo V hlavě Petra Sceranky, což byla tady asi nejkomplexnější výstava, co se toho rodinného tématu týče. Byli tam 4 sourozenci, Pavla, Lucia, Matuš, Zuzana, kteří zpracovávali vlastně pozůstalost svého otce, který zemřel na tumor, a oni vlastně celou tu instalaci udělali jako, jmenoval se to V hlavě Petra Sceranky, takže vlastně celá ta instalace jakoby byla jeho hlava a dovnitř i vně umístili jeho nespracované sochařské jako náměty, protože on tvořil pro veřejný prostor, ale tím, jak brzy a jako mladý zemřel, tak to nestihl. Takže oni mu takhle věnovali hold. A ještě jejich matka, taky Zuzana, napsala k tomu doprovodný text. Takže to bylo opravdu jako tohle jako velkolepý. Ještě k tomu textu možná bych pověděla, že ten text je pro nás jako důležitým nástrojem, protože když si vemete, že opravdu nám jde o to, abychom mluvili
k širší veřejnosti, takže klademe důraz na ten text, aby byl srozumitelný pro všechny. Tam zjišťujeme, že když řekneme někomu, nějakému akademikovi, akademičce, teoretikovi, teoretičce, aby napsal srozumitelný text, který může přečíst jak kolem jdoucí paní, která jde ze hřbitova, nebo já nevím, jo, tak kdokoliv, tak je to pro ně strašně těžký. Takže vlastně tímhle i tam dáváme jakoby nějaký výzvy a mantinely těm spolupracujícím. Tady, takže to byl cyklus Dcery, synové, matky, otcové. První výstava tohoto roku, tak to byla ta Vesna, jenom takhle na ní rychle pokliknu, abychom se podívali, kdo se toho tady účastnil. My jsme totiž vyzvali umělce přímo, aby oni vedli tyhle ty dětské dílny, aby dávali ty česko- a ukrajinské děti dohromady. A potom s každým každý s nimi vytvořili jedno dílo, které se potom prezentovalo. Tady máme vlastně Sláva Sobotovičová, Veronika Holcová, Kateřina Vincourová, Julie Daňhelová, Klára Zahrádková, Darian Hardy. To jsou ti umělci, kteří vedli děti. A teď už jsme se dostali k dalšímu, k letošnímu cyklu, který se jmenuje Rodičovská, a je to jako lehké vlastně navázání na ten předchozí cyklus. Rodičovská kvůli tomu, že jsme se soustředili na dvojici, na partnery, kteří jsou umělci, umělkyně a ještě spolu vychovávají dítě. A šlo nám o to ukázat, že jako vybrali jsme podle nás jakoby ty ideální, kteří to dělají tak férově sobě navzájem, že zůstávají jak kvalitními umělci, tak kvalitními rodiči. Zase to téma je důležité, protože tím chceme oslovovat tu společnost, která tam v té lokalitě žije. Nejenom, chodí nám tam samozřejmě různí lidi, ale jako tohle, jenom to znova připomínám, tohle je vlastně ten náš jako prostředek k tomu otvírat ta témata, neustále opakovat to, co je jakoby důležité. Součástí ale jsou i další doprovodní programy, takže vždycky na to navazují doprovodní, buď to přednášky na to téma, nebo daleko více to jako rozpracovává. Periferní vidění, to byla Lenka Vítková s Ondřejem Vinšem, další Doma v oboře, to byla Libuše Vendlová a Zdeněk Daněk. Teď to už nebudu asi všechno odevírat, ale kdybyste měli o to zájem, tak se na to podívejte. Tady je Jan Boháč s Aničkou Ročňovou, tohle už jsem zmiňovala, to byla právě Markéta Kinterová s Honzou Fabiánem. A teď máme poslední výstavu, Baby Zoom se jmenuje, a to je Lucie Rosenfeldová a Matěj Pavlík. Na příští rok právě, že jsme připravili kolektivy a ještě kolektivy, zaměřili jsme se na kolektivy, které zanikly. No, ale já mám tady ještě, nevím, jestli ještě mám něco, ještě bych totiž tady chtěla možná jednu výstavu ještě ukážu, abychom se dostali jako z Olgy ven. Asi jako přetahujem, co? 5 minut. Tak ještě, takže to byla tedy Olga, což bylo to zásadní, ale teď ještě bych ukázala výstavu tady nedaleko od vás, tohle je začátek, tady. A je to vlastně nějaký, dejme tomu, návrat trošku, jak jsem zmiňovala, ten Divus, tak on se teď se přesídlil na sever do krásné Lípy, tady kousek od vás, a tam mají takovouhle parádní galerii.
Jmenuje se to Národní galerie a já jsem udělala tam výstavu Veronice Holcové, protože jsem si říkala, že by měla mít už výstavu v Národní galerii. Národní galerie je nepozvala, takže já jsem jí udělala výstavu tady. Tady u toho můžu vlastně říct, tam nebyl, to je čistě, tohle asi je takový ten čistý kurátorský, jako podle mě přístup, tam jsem já nějak neměla jakože svoje nějaké vize, ideje. Šlo čistě o to vybrat, pardon, tady se jenom vrátím, tady možná tohle je důležitý, to jsou vůbec poprvé vystavený Veroničiny výmazy štětcem a teď fungujou už, že jo. Teď už jako jedou do světa, ale to jsou výmazy štětcem. Ten prostor byl, nebo je krásný a pro takovouhle výstavu, kdy Veronika tvoří hodně, a nechci to jako omezit jenom, ale má tam vlastně jakési jako imaginativní krajiny, když bychom to mohli nějak definovat. A vy vlastně jste v tom prostoru, který je z obou stran otevřený, má tyhle velký tovární okna, takže jste vlastně v přírodě a procházíte teď do toho, to přirozené světlo na ty její obrazy funguje úplně parádně, takže se opravdu tam dělo jako až takové jako magické záležitosti, jak se tam po každý to světlo dostávalo jinak. Tady jsem asi největší trouble, to nemůžu říct trouble, takový oříšek byl text a to jsem, protože Veronice se už toho docela dost napsalo a je taky zařazovaná do nějakých různých škatulek, že si moc tak jako nevědí, co s ní. Takže já jsem vlastně v tom textu se podívala a na tu její tvorbu, čistě na tu její tvorbu, na tvorbu někoho jako samostatnou, aniž by to bylo propojené s nějakým časem nebo s nějakým genderem nebo vůbec s nějakou jako souvislostí toho jedince, který ty věci tvořil. Tady to je okolí, to jsem dělala ten katalog a vlastně mi přišlo důležité tam ukázat i okolí té galerie, protože ono to má nějak to jako pěkně si jako hraje s tou samotnou výstavou. No, tak asi tak teda. Ještě tady mám kukačku, ale už to necháme, co? Tak já bych tímhle skončila teda, tak já vám děkuji. Nevím, jestli to bylo úplně jako srozumitelný. Zjistila jsem, že vlastně jsem si toho připravila víc, asi, že mě žene čas. Ale jako celý vlastně to jsem se snažila o to asi vysvětlit ten název, jako to Art without an object, but with impact, jo. Že vlastně beru to, co jsem vám ukázala, i ty sociálně aktivistické záležitosti jako vlastně umění, jako umělecký počin. To já říkám, je to nějakým způsobem idealistický, něco se plní, něco by se mohlo plnit víc, ale jako ta idea je jasná a beru to vlastně jako svoje umění, jako můj vlastně přínos tedy jako umělecký. Tak, děkuju.